Vážení přátelé, dobrý večer. Dnešním hostem je vojenský analytik pan Martin Koller a já ho právě teď volám. Takže doufám. Halo, halo, slyšíme se? Slyším. Takže, pane Kollere, dobrý večer a díky, že jste si na nás udělal čas. Dobrý večer všem, jako vždy. Tak, poslední, od té doby, co jsme se neslyšeli, tak se toho událo povícero. Ale nejvíc bych rád slyšel váš komentář na to, jak ta záhadná skupina Milion chvílek dokázala pomalu naplnit staroměstský náměstí žvoucích pavijánů proti jmenování ministryně spravedlnosti paní Benešové. Ačkoliv vůbec nic ještě neudělala, ani dobrého, ani špatného, tak už na ní hned po tom, co byla jmenována prezidentem Zemanem, požadovali ti žvouni, aby dala demisi. Jak to vidíte vy, tohleto? No, popravdě řečeno, problémů je tady celá řada. Zaprvé tady máme stále jedno a totéž, to znamená, že nějaké zájmové skupiny, placené bůhvíkým ze zahraničí vesměs, se snaží prosazovat svoje zájmy proti, řekněme, státu. Na druhé straně se nedivím, že tedy jsou proti v podstatě všemu, co vyhovuje premiéru Babišovi. Já v podstatě také patřím k jeho výrazným kritikům. Já? A co se týče dalšího, no tak já musím říct, že u paní Benešové už řekněme blízký vztah k sociální demokracii, což je strana, která těžce prohnila. Takže takhle já nejsem pro takovéto nějaké bujaré demonstrace, které ostatně nic nezmůžou, protože naše politické spektrum se dopracovalo k tomu, že na názor lidí v podstatě kašle. Ale na druhé straně by to asi chtělo objasnit řadu věcí, protože oni neříkají, proč by měla odstoupit jenom kvůli tomu, že ji najmenovali společně pan Babiš s panem Zemanem. No, říkám, já kritizuji pana Babiše velmi, pana Zemana někdy. Paní Benešová patří k ČSSD, takže není můj oblíbenec. A takže pro mě je v podstatě velmi složité se k tomu vyjádřit, protože já v ní nic zvláště pozitivního nevidím, na druhé straně v ní nevidím ani nic extrémně negativního. To, že oni svolali velké demonstrace, no to není nic nového, pokud máte peníze a ty demonstranty zaplatíte nějakým způsobem, aspoň teda ty organizátory, no tak se to prostě daří, no. K tomu je těžko něco dodat, to je jenom ukázka, kam jsme se vlastně ve státě dopracovali, jaký je tady rozvrat. Na druhé straně, jestliže mohou demonstrovat jedni, mohou demonstrovat, jsem zvědav, kolik lidí by přišlo podpořit pana Babiše, když má haldu voličů. Já si myslím, že za 10 let bude problém najít člověka, který přizná, že ho volil. Přesně tak, to je to samé, jako máte pravdu. Jako v 89. v listopadu bylo Václavák plnej, Letná plná, a když dneska slyším nebo sleduju občas diskuze na toto téma, tak všichni říkají, já jsem necinkal, já jsem jeden z mála, který se přiznává, že jsem cinkal a že jsem si radši měl tu ruku zlomit, než abych cinkal. Takže máte asi pravdu, ale to je přesně, víte, já jsem se ptal proto, že mě pan premiér Babiš má právo jako premiér, dostal 30% hlasů a má právo odvolávat a jmenovat ministry. To je běžná praxe všude ve světě. Prezident má právo jej jmenovat, to je taky všude ve světě běžné. Ale proč se neprotestuje proti tomu, že ustanovili do takové, já to řeknu v úvozovkách, ministryně bez portfeje, protože dřív to měl placené jako minister Dienstbier, pro lidská práva, ona tady to je zmocněnka pro menšiny, paní Válkovou. To je ta paní, která tvrdila,
že ono v podstatě ti důchodci se, jsou zvyklí na to, že mají hlad, protože za té okupace se taky moc nenajedli, tak jsou na to zvyklí, tak proč by se jim mělo přidávat. A potom prohlásila, no ono za té okupace se nám tady vlastně nic nedělo, když to bylo všechno v pořádku. A proti a tady této... vidíme, jací lidé patří k panu Babišovi. Ano, ano. Bývalá opravdu normalizační komunistka, ale proti tý se neprotestuje. Pane Kollere, to je přesně to, čemu se divím. Proč se protestuje proti jedné, i když třeba oprávněně, a proč se neprotestuje proti druhé? No, protože ta druhá je s Babišem a vlastně mu vyhovuje, zatímco Benešová, ta je spíš se Zemanem a proti tomu se pořádá tažení, že jo. Takže to jsou vlastně, nejsou stejné případy, když to řeknu na rovinu. Paní Benešová se může Babišovi nějakým způsobem hodit, řekněme, uvidíme, jestli to je pravda nebo ne, ale paní Válková, to je jeho poskok, no tak ta samozřejmě požívá dostatečné imunity, aby se jí nic nestalo, a za takové názory naopak musí získat pochvalu přímo z Bruselu, z Berlína i všude jinde, jestliže tvrdí, že za okupace to tady bylo přijímáno jak pro koho, že 328 až 360 lidí zaplatilo jaksi okupaci a druhou světovou válku životem v naší zemi, že jo, dalších 60 tisíc zemřelo na následky minimálně. Ano. Takže jestli paní Válková toto nechápe, kromě toho bych řekl, že paní Válková už neumí ani počítat, protože důchodci, kteří zažili okupaci, už vlastně nežijí. To je podle mě v celé republice pár tisíc lidí. Mohli bychom si spíš stěžovat na dobu, kdy teda nebylo maso v prodejnách, kdy paní Válková byla u koryta, že jo, jako soudružka. Takže to jsme přesně u toho, že dneska nám rozkazují zase nomenklaturní soudruzi, akorát se tváří, že nejsou a nebyli, případně potomci z rodin nomenklaturních soudruhů, a tváří se, jako by byli antikomunisti. To je dneska značná část naší pravice, nemusíme si dělat žádné velké iluze. Dálně zaráží, proč se neprotestuje proti tak elementárním záležitostem, proč ten milion chvílek nesvotá takovou velkou demonstraci proti tomu, že se tady u nás pěstuje na šíleném množství řepka. Česká republika z letadla je žlutá a o tom se neprotestuje. Ale protestuje se kvůli to je jasné, někomu jinému. Že vám skáču teda do řeči, aby vlastně někdo nebrečel z posluchačů, jak jsem nevychovaný. Ale to je přece zase jasné, protože to jsou lidé, kteří jsou placeni ze zahraničí. Milion chvilek, já nevím, Člověk v tísni a tak dále a tak dále. To jsou všechno organizace placené ze zahraničí. A musíme si uvědomit, že pan Babiš se svojí řepkou je poskok cizích zájmů, takže on je samozřejmě hájen, protože on není a nikdy nebyl český vlastenec a nikdy jim nebude. Nikdy mu nešlo o tento stát jinak, než o to, aby se o něm napakoval. Bohužel mnoho lidí nepřemýšlí a nechá se ohloupnout propagandou a poznají, zač je to holoket, a já to řeknu docela hrubě, dobře jim tak. Protože za plposti zaslouží trest. To je pravda. Ale to je prostě fakt, a to jsme přesně u toho základního problému, že slouha cizích zájmů se tady pakuje na pěstování řepky, pakuje se tady na tom, že ohlupuje lidi. Já když jsem viděl teď, jak jsem byl v Plzni na těch slavnostech svobody, ty jeho transparenty, jak je rozvěšen podél dálnice a napíše, že Česko ochráníme, to já myslím, že nejlepší ochrana Česka by bylo, kdyby sebral svoje napakované miliardy a táhnul někam pryč. Jo, nejlépe za svými příbuznými do Švýcarska nebo někam jinam, protože tento člověk si skutečně chce privatizovat stát jako dojnou krávu, jako ti oligarchové na Ukrajině. Je to nejhorší politik od roku 1990. Řekněme si to na rovinu. Protože on spojuje finanční moc s politickou mocí a se zahraniční podporou. Proto říkám, je to nejnebezpečnější a nejhorší politik v této zemi. A nemůžeme se tudíž divit, že nějaké chvilky pro demokracii, což je naprosto evidentně nátlaková skupina placená ze zahraničí, jemu dávají pokoj, protože on je ten sluha zahraničních cizáků. Ale tady se jedná o i toto, máte pravdu, že se na to pakuje, ale
Evropská unie už odstoupila od toho přidávání toho, té řepky do té nafty a on si to ve sněmově prodloužil asi o 5 let, aby vydělával. No. Jo? A proti tomu bych já osobně šel demonstrovat, protože já jsem četl takové vyjádření jednoho profesora biologa, který o tom hovořil a říkal, že to je pro naši přírodu, pro zvěř a vůbec pro všechno, i pro vodu, je to to nejhorší, co tady může být. A on si to v tom parlamentu prosadí, protože tam má většinu za odsouhlasení samozřejmě sociální demokracie a komunistů. A Milion chvílek a ostatní neziskovky proti tomu neprotestují, protože to nemají asi, a to se ptám, asi to nemají zaplacené, ne? No, přesně tak, nemají to v popisu práce, takže ho nechají klidně se pachovat. Ale to je přesně ono, protože navíc tyhle takzvaní demokrati, ono je to v podstatě stále jedna parta, jestli demonstrují proti Benešové nebo proti Zemanovi, nebo já nevím, ve prospěch Bál krajině, nebo já nevím čeho, je to stále jedna tatáž parta, která je vedená placenými odborníky, kteří je svolávají a organizují a tak dále. To je něco, co třeba v jinde v řadě zemí ani není možné v takovýmto rozměru, ale bohužel v tom našem koloniálním chlívku se nemůžeme divit ničemu. Ale vy jste chtěl něco říct? Ne, ne, povídejte, já mám už se další téma takové podobné na vás. Jo, takže opět jsme u toho, že navíc tam, kdo je tam zapojený, že jo, tam jsou zapojení zelení, no tak ti tady budou neustále vymýšlet ty svoje zelené bludy a výsledek je ten, že my zkrachujeme na pěstování řepky a foukání větru do ventilátorů a solární energetice. Za chvíli prostě už lidi nebudou mít možnost ani si rozsvítit doma díky rostoucím cenám elektřiny, což samozřejmě náš nejlepší premiér od roku 1990, co si o něm myslí teda mnozí nemyslící, proti tomu nic nedělá, přestože by samozřejmě mohl. No tak on má vlastně podporu a to je přesně ukázka toho, proč my musíme pryč z Evropské unie, kdyby jsme byli normální a nezávislý stát. Tak bychom se mohli toho ekologistického teroru zbavit. A taková zlodějina, jako je pěstování řepky ve velkém, bez jakéhokoliv důvodu, které navíc poškozuje přírodu, na což teda přišli po řadě let a po neuvěřitelných miliardách vyházených peněz, ať je to kterákoliv měna v Evropské unii, je zajímavé, že oni to ukončili, ani neuvedli řádně proč, ani nevysvětlili tedy, nač vyhazovali desítky let peníze, za pro nic, za nic a my jsme na tom ztráceli na životní úrovni a nakonec i na životním prostředí a pan Babiš je díky tomu miliardářit. Si vezměme, o něm se říká, že je podnikatel, pro bohadit, on žádný podnikatel není. To je člověk, který žije z evropských dotací, to znamená, že žije z našich peněz, když my do té Evropy dáváme, ať už takovým nebo makovým způsobem víc, než se nám vrací. Ano. Proč myslíte, že se nás tak zuřivě snaží tam udržet a vyhrožovat straší z lásky, že by nás ty Germáni nebo Francouzi nebo Belgičani tak úžasně milovali, že by bez nás nemohli žít a radostně by nám spali prachy ani náhodou. Ti dobře vědí, že nás tady vyžírají jako kolonii a proto se nás drží s prominutím, jak se kdysi říkávalo, jak hovno košile. Ano, přesně, tak to říkala i moje babička tohleto. Ano. Pane ano. Kolere, působí na vás taky tak úplně směšně aktivita pana Babiše současná, kde horuje, že to je strašlivé, že tady jsou dvojí potraviny, ty horší, že nám dávají a že to musí zamezit. A přitom vám řeknu jednu věc. Tady jsme měli soukromou jatka a výrobnu uzenin a masa. Byl tam činěn takový nátlak, že já jsem se s tím majitelem bavil, je to kousek od nás, to byl takový nátlak, že se obával o život svůj a svý rodiny, dětí, takže to nakonec prodal. A okamžitě, jak to sežral Agrofert, tak se ty uzeniny, samozřejmě začaly se nazývat kostelecké, i když je to tady odkladna, tak se to nedá jíst. A on má tu drzost, že nám bude slibovat, že se postará o to, že se budou chodit dobré potraviny. Vždyť je to
Výsměch národu přímo do očí, nepřipadá vám to taky? Já vám to řeknu na rovinu. Já již léta se poctivě vyhýbám jakékomukoliv produktu z Agrofertu, protože říkám, že by to ani prase nežralo. Jo. Možná, že pro pana Babiše tam dělají nějaké speciální výrobky, ale já jsem kdysi kupoval věci od jisté moravské firmy a poté, co to tedy schramstl Babiš, tak bych to skutečně do úst nevzal. Jo. Takže já věci prostě od pana Babiše vůbec žádné nenakupuju. Já teda nekupuju už vůbec chleba, ani rohlíky z té jeho sojové mouky, geneticky navíc upravené, modifikované, že? Ano. A nekupuju ani jeho konzervy, ani nic podobného, protože já tvrdím, že to je prostě větší humus než vojenské konzervy. Současné teda, myslím, ty staré, ty byly dobré. A takže, ale dostali jsme se totiž k jednomu závažnému problému. Většina našich slavných stran před eurovolbami neřeší důležité věci, což ty jsou dvě, případně tři. Je to koloniální postavení našeho státu vůči Německu a Evropské unii, jako kolonie. Je to jaderné války. Je to samozřejmě řada dalších problémů, které by se dali různým způsobem definovat. Ale každopádně největší problém je ten byrokratický teror z Bruselu, a Brusel je ovládaný Německem. A tady vidím naprosto zásadní věc a proti tomu nikdo nic nedělá. A proto najednou všechny politické strany po 30 letech řeší zástupná témata. To znamená žádná afroislámská invaze, což je výsledek bruselského byrokratického teroru, že? Ano. Žádná kolonizace německá, žádná jaderná válka s Ruskem, to nikdo neřeší. A podívejte se, co se řeší. Kvalita potravin. To vidíme přesně, já jsem koukal na komunistické plakáty teďko, jak tam paní Konečná vykřikovala také, že bude řešit potraviny, jak budou řešit ty naše třetinové platy, které do dneška nikdy neřešili, protože díky těm našim třetinovým platům vůči těm německým mají tak plná koryta v Bruselu, to si nemusíme dělat žádné iluze. Ale důležité je, a to tady máme, že všichni přišli se zástupnými tématy a hlavní zástupné téma, samozřejmě pro ty nemyslící voliče, je různá kvalita potravin. Místo, aby řešili afroislámskou invazi, místo, aby řešili možnou válku s Ruskem a místo, aby řešili byrokratický teror z Bruselu a Berlína, tak řeší s prominutím žrádlo v hypermarketech. To je přesně show pro blbce. A výsledek je takový, že ti blbci budou volit. To je největší problém. A jinak v podstatě se nestarají téměř o nic, slibují nesmysly, slibují to, co mohli zařídit dávno, ale jedno je jisté, že kdyby slíbili, že odejdeme z Evropské unie, tak bychom na tom byli určitě líp. Ono to s tím odchodem z té Evropské unie, vidíme to na Velké Británii, není tak jednoduché, co si budeme povídat, ale já bych tam přidal, máte pravdu, přesně to je pravda, já se o tom právě chystám hovořit s Tomiem Okamurou, že neřeším vůbec takové globální nebezpečí. Já jsem teď čet u pana Ivana Davida na jeho Nové republice článek, mimochodem máte tam také krásný článek a u nás taky, článek o tom, že nikdy nebylo nebezpečí jaderné války blíž než teď. Podívejme se na cvičení jarní bouře, které je pár kilometrů v pobaltských zemích, pár kilometrů od ruských hranic. Tam mají pohotovost, nevědí, co se z toho může vyvinout. A u nás je klid a ticho po pěšině. No ale u nás je klid a ticho po pěšině, ať se děje cokoliv a hlavně se zamlčují fakta. Že jo, tady se o řadě věcí nemluví, tady se nemluví, hlavně vůbec se tady nikde nerozebírala ta slavná africká směrnice, kterou odhlasovali všichni, kromě Jiřího Pejna v Bruselu. Ano. To je přece katastrofa. Další, co se neřeší,
eurokomisaři si nechali udělat právní rozbor a podle něj ta údajně nezávazná, jak nám pan Babiš opakovaně lhal, nezávazná deklarace OSN je právně závazná, ano, co se týče migrace. Tradá. Tak pan Babiš je král hářů v tomto případě a může mě dát klidně k soudu, protože on vykládal, že je to nezávazné, stejně jako, že je nezávazný Marrákeš, a najednou si vedení OSN nechá udělat právní rozbor a začíná vykládat, že vlastně všechny tyto deklarace jsou závazné. To znamená, že nám tady všichni lžou, všichni příslušníci pražské havlérky, všichni příslušníci řekněme slouhů cizích zájmů, počínaje Babišem a konče Filipem. A najednou je všechno jinak. Ano, jestli pak se pan Babiš ozval a vysvětlil národu, jak to, že teď je už vlastně ta deklarace závazná. Ticho po pěšině. Jediný... Ono se vůbec, pardon, o té africké směrnici, o té se totálně mlčí, o té nikdo ani neškytl. Ale škytl, my jsme o tom měli několik pořadů, pane Kolere. No jo, vy, ale to jako já mluvím o... Jo, představitelích států mlčí se, ano, máte pravdu. Politici, senátoři, poslanci, reprezentanti politických stran a hnutí, kdo mluví o africké směrnici, která nám nařizuje přednostně a podlézavě přijímat černochy? Mluvil o tom v poslanecké sněmovně Jiří Kobza, protože to přivezl... No to jsme ale zase u jedné partaje. Přesně, je ta jedna jediná partaj, která se tady dehonestuje, právě protože oni tyhle ty informace mají z té Evropské rady, kde on je stálým členem, nosí je sem k nám do republiky a bijou na poplach a oni si z nich dělají srandu. Vyloženě si z nich dělají srandu. Ano, je to nezávazné. Že? A že to je nezávazné. A přitom třeba v té deklaraci o těch na nadřazenosti černochů, o které se pan profesor Kerel vyjadřoval stejně jako paní Konečná, že to je namířené proti západní Evropě, že se nás to nedotkne, jako by neexistovala Lisabonská smlouva, která tvrdí, že jestliže přijme tamhle celoevropskou nějakou normu Portugalsko, tak to platí i v České republice a na v Polsku, jo? Takže oni z nás dělali blbce. A to je přesně ono. Navíc neřekli ani jeden z těch lidí, co to odsouhlasili, že tam opět bylo zlegalizování africké migrace a její nadřazenost. A tito lidé to popírali, že to je jenom doporučení. Vy jste teď říkal, že to je závazné, protože si to tak Evropská unie zkrátka zařídí. A onom se tady o tom mlčí. Přesně tak. No a to jsme právě u základního problému. Když se podíváme na ty naše politické partaje zavedené, tak zjistíme, že levice je daleko prolhanější než pravice, protože pravice říká na rovinu, my na vás kašleme, my prostě polezeme do zadku Bruselu, polezeme do zadku Berlínu a tak dále. Že jo, ať se jedná o lidovce, ať se jedná TOP, STAN a do značné míry ODS. A o ANO ani nemluvím, protože to je vlastně dneska druhá nejhorší strana po Pirátech. Úplně nejhorší jsou Piráti, kteří všechna tato svinstva nadšeně podporují. Zde bych připomněl opět pro ty, kteří chtějí volit Piráty a radují se z toho, že Evropa údajně potřebuje Piráty. Já se ptám, proč nepotřebuje taky vrahy, zloděje, násilníky, pedofily a tak dále. A ptám se další věc. Jak mohlo ministerstvo vnitra vůbec zaregistrovat politickou stranu, která má název propagující organizovaný zločin? Nehledě na to, že podle námořního práva jsou Piráti opravdu zločinci, kteří musí být pronásledováni. Oni si vzali tu stranu. No, oni se tak chovají i tady, co si budeme povídat. To, co se no, dovedete si představit, že by někdo schválil stranu pedofilů? No určitě ne, protože to by se řvalo, ale když se to dělá skrytě, tak v tomto světě, který je, jak ze slovy klasika Tara Shakespearea, doba vymknutá z kloubů šílí,
tak tady by se to tiše tolerovalo. Co říkáte, pane Kollere, na to, že tady se v rámci té šílenosti Evropské unie, tak se tady pomalu budou trestat rodiče, kteří dají svému vlastnímu dítěti pusu na pusu. A na druhou stranu máme na našem webu stránky pedofilů a fungují a nic se neděje. No a divíte se, když ministrem vnitra je Hamáček a jeho pravou rukou je Janda? No, je to něco... A někdo musel toho Hamáčka zvolit, ale zvolil ho... Kdyby dostali socani méně hlasů a Babiš méně hlasů, tak by nemohl sedět na ministerstvu vnitra Janda. To by nemohl, přesně tak, protože toho si tam dostal. To je vina lidí, kteří volí politické strany, jako je ANO, ČSSD, Piráti a dneska už i komunisti. Tak, u komunistů. Dlouho jsem se kojil nadějí až do loňského dubna, že by v KSČM si mohli zvolit do svého čela, řekl bych, jednoho z mála velmi slušných lidí, Pepika Skálu. Okamžitě ze stran, nemluvím o sluníčkářích a Havlerce, ale i ze stran samotné KSČ se ozvalo, že to je stalinista, já nevím, co ještě. Takže nebyl zvolen. Musel být zvolen Filip, protože musel být odsouhlasena vláda Babiše. Se Skálou v čele by to měl pan Babiš těžší. Ale co říkáte na to, že i když jsem si říkal, ať už jsou komunisti, jaký chtěli, tak vzhledem ke své dlouholeté tradici, vzhledem ke svým dlouholetým tezím, budou mít na paměti národní zájem. A ejhle, když 25. dubna na Václaváku udělal Tomio Okamura SPD podle mého názoru skvělou akci, kde tam byli národovečtí představitelé Evropy od tom Matteo Salviniho, který tam poslal zdravici přes Marine Le Pen, Herta Wilderse, bulharských Volné strana, strana vůle, tak tam dělali bordel komunističtí kandidáti do Evropského parlamentu. Čelní kandidáti. Za třetím místě. Já jsem si říkal, když jsem se tohleto dozvěděl, ta strana je nereformovatelná a je nevolitelná, podle mě. Protože oni jdou proti jediné straně v parlamentu, která hájí národní zájmy. I když by to měla být komunistická parketa. Co na to říkáte, na tohleto? No ta komunistická strana především není komunistická, páni, jako ani Stalin nám nevnucoval cizí migranty. To znamená, že dnešní komunistická strana Filipa a Dolejše, to je docela obyčejná strana pražské Havlerky a držitelů koryt, která posluhuje Babišovi. Vzhledem k tomu, že Filip je vydíratelný Babišem, opička na provázku, a udělá všechno, co Babiš řekne. Tím pádem je skutečně současná komunistická strana nevolitelná, protože má nevolitelné vedení. Ano. Je to škoda všech slušných komunistů, protože já jsem se se slušnými komunisty v životní praxi setkal, možná, že tomu někdo nebude věřit, ale byli a bylo jich dost. Ale tito lidé jsou názorově úplně někde jinde než pan Filip, pan Dolejš, paní Konečná a další, z kterých se stali sprostí sluhové cizích zájmů, komedianti, kteří se ještě možná chvíli tváří, že mají něco společného s Ruskem, ale ve skutečnosti jsou to poskoci Bruselu a Berlína. Máte pravdu, já to cítím taky tak. Další věc, a teď už zase z dalšího ranku, jiného ranku. Včera jsem se dočetl, že budeme za asi 29 miliard nebo za kupovat amerických 14 vrtulníků, nebo 16 vrtulníků amerických. Budeme kupovat za 53 vrtulníků, už jsme se o tom bavili, ty pandury, nebo ty BVPčka, nebo ty vojenské vozidla pěchotní. Bojová vozidla pěchoty. Přesně tak, no BVP. Pane Kollere, potřebuje naše operetní armáda tolik
peněz vrážet do té výzbroje, aby to skutečně využívala, a nebo to je jenom plnění zadání pana prezidenta Trumpa, aby vydělali americké zbrojní a zbrojářské koncerny, který nařídil každému členskému státu, myslím státu členskému v NATO, zvednout náklady na zbrojení na 2% HDP. No, především prezident Trump nic nenařídil. To byla dohoda, o které se dohodli politici různých států, a kdyby naše republika se k ní nepřidala cestou svých reprezentantů, řekl bych, že hlavní je asi pan Šedivý, který pomalu končí jako velvyslanec při NATO, který pro naši stranu jakožto vyslaný reprezentant ODS nikdy nic dobrého neudělal. Bude ho tam měnit, ježišmarja, je to syn toho herce, co hrál majora Teraskyho. Landovský. Mladý Landovský, protekčňák z ČSSD. Fakt jo. Takže jistě, ten ho má vystřídat, takže to tam bude mít dalšího obhájce cizích zájmů. Ale faktem je, že to je otázka našich lidí, naší vlády, naší politické reprezentace, protože nikdo z nich nemusel přistupovat na žádná 2%, která stejně tam neplatíme, protože na to nemáme. A pokud naběhne krize, tak na to zaručeně mít nebudeme. To je první věc. Druhá věc, armáda se průběžně přezbrojuje v každé zemi, ať je operetní nebo ne. Ukažte mi v Evropě armádu, která není operetní, myslím v Evropské unii. Všechny. Já bych řekl, že všechny. Všechny jsou operetní, ano. V podstatě ano. Ano. Jako lepší armáda byla britská a polská. A tím asi tak pomalu končíme. Já takhle, o britské armádě jsem četl, že tady je ve strašlivém stavu, konkrétně z britských stran. O polské armádě nevím, jak na tom jsou, opravdu nevím. Nemám informace o polské armádě, ale britská armáda jsem četl, pane Kolera, to se nás ptám, jestli to, to nečetl taky, že v případě válečného konfliktu by byla schopná operačních akcí pouze asi třetina armády, ty ostatní jsou naprosto mimo, nefunkční. Tak, takhle jsem to četl přímo od Angličanů, který kritizovali britskou vládu. To je dané zase tím, kdo vládne, ale já mám s britskými vojáky tedy velmi dobré zkušenosti osobní, musím říct. Oni mají ještě řadu dobrých věcí, když i tam dochází ke zhoršování, jenomže britská armáda není závislá tolik na pozemních silách, protože žijou na ostrově, ano. Takže u nich je důležité, aby měli dobré námořnictvo, případně dobré letectvo, a ty pěšáky nakonec nějak postaví. To bylo stejné v roce 39-40. Takže Britové a Poláci, řekněme tedy u nás Poláci, polská armáda je dobrá. Ale obecně samozřejmě operetní armády to jsou, ale nicméně takhle všechny armády průběžně přezbrojují. Jestli budeme ta BVPčka pořizovat před 10 lety nebo po 10 letech, není až takový rozdíl, ale faktem je, že ta výzbroj nestojí za moc a je třeba ji modernizovat, a konec konců, jestliže chceme mít aspoň nějakou bojeschopnou armádu, tak se to udělat musí, ať jsou to ty vrtulníky, protože takhle, to je politické zadání, ty vrtulníky, ani to není tak politické zadání ze Spojených států, je to obecné politické zadání, že se nemá nakupovat materiál z Ruska, a ono to má turbovrtulové motory, které se vyráběly na Ukrajině, nebo tedy vyrábí na Ukrajině, ale oni je nemohou sem zobchodovat na základě mezinárodní motory, a výsledek je takový, že vlastně ty motory, že jo, poté, co jim končí životnost, by nebylo čím nahrazovat. Mm-hmm. To je politické zadání, kdy Rusko bylo stanoveno, že je náš nepřítel. Současné vrtulníky mají ještě slušný resurs, takže by ještě mohli tak 10 let sloužit. Oni možná sloužit budou paralelně s těmi novými. Jak to dopadne, nedopadne, jsou v podstatě dvě americké, jedna evropská firma. Tvrdí se, že tedy ty americké vrtulníky jsou lepší. Je to možné, já se tím budu někdy taky zabývat písemně ještě, ale řekl bych, že nakonec situace bude taková, že se koupí to,
co bude tak nějak za prvé vyhovovat parametry a za druhé to, co bude vyhovovat z hlediska servisu, a to je poměrně důležité, a z tohoto hlediska zase jsou Američani, co se týče servisu, i z globálního hlediska lepší. Já jsem měl na mysli to, jestli to vůbec potřebujeme. Říkáte, v tom že případě to zrušme armádu. Já jsem četl, a další otázka, já jsem četl, že kdyby došlo k nějakému napadení naší republiky, kýmkoliv, tak že naše armáda by byla schopná asi 14 dní ochránit území okolo Prahy, ani ne celý Středočeský kraj. Co to jsem psal já a napsal jsem, že naše armáda je schopná ubránit po dobu 14 dnů území o rozloze jednoho kraje, což je dané jejími počty a standardními taktickými formacemi v obraně. Takže právě druhá věc je, ale v tom případě, jestli tedy chceme bojeschopnou armádu, tak ji musíme, aby nás chránila celé, tak musíme zvýšit opět na 200 tisíc vojáků a patřičně vyzbrojit. A to je právě to, co já jsem vyčítal, že jsme ji zrušili, tu armádu. A kde byste na ní sebrali lidi? No a kde se na ní sebrali lidi dřív? Byly povinné odvody. Dřív byla jaksi braná povinnost, takže ať lidi chtěli nebo nechtěli, tak museli namašírovat. Ano, přesně tak. Vždyť se to nemuselo rušit přece. Udělalo to. Ale teď to zrušili politici, kteří si naši voliči zvolili. Ano, zrušil to jeden z těch, který se o to vehementně byl, pan Vondra, který se za to zasloužil. To není jenom záležitost pana Vondry. Pan Vondra sám o sobě by s armádou neudělal vůbec nic, protože to byl obyčejný ministřík v něčí vládě. Jako změnit takto armádu nemůže jeden ministr, to musí projít zákonem. To je první věc, to musí odhlasovat sněmovna, schválit senát. Takže to není záležitost jenom nějakýho Vondry. To je první, co je třeba zdůraznit. Všech politiků, zase ano. Toho. Lidi blbě volili, mají malou armádu. Teď lidi blbě volí, mají na krku Babiše a Piráty a budou se divit. Zeptám se, pane Kolere, jak je to v Polsku? Mají v Polsku povinnou, teda branný zákon a povinnou vojenskou službu, nebo to mají taky jako my? Ne, ty mají profesionální armádu jako my, ale Poláci jsou výrazně nacionalističtější, nenechali se tak ubít, nemají tam vyloženě pražskou havlérku. A je to velký stát, na který už si Evropská unie dává docela pozor, na ně si netroufne tak jako u nás a není tam tolik politiků, kteří jsou slouhové cizích zájmů a nikdo jim tam moc necpe migranty, raději, aby se nenaštvali. No, takže tam ta armáda je poměrně dobrá. Já musím říct, že Poláci jsou dneska z té východní, nebo teda středovýchodní části Evropské unie nejlepší. Máme vůbec tady v Evropě někde stát, kde je všeobecná branná povinnost a je tam ta veliká armáda? Nebo ne. Jsou to jenom profesionální armády a branná povinnost? No, jako v Evropě, v Evropské unii určitě ne, no a můžeme mluvit o Švýcarsku, které má takový poměrně zvláštní systém, že jo, ale ano. Ten je daný historicky a ekonomicky a tak dále. To je systém, který u nás by se nedal realizovat. Nedal realizovat, protože by ani ty vlády nechtěly rozdávat automatické zbraně lidem, oni by se mohli totiž ty lidi naštvat a jít proti ním. No, oni by se lidi postřeli po první vesnické pitce. Nebo tak. Ani by se nemusel dělat politický převrat, jako u nás a ve Švýcarsku, úplně jiná mentalita. Je to tak za prvé a za druhé, oni to tam mají historicky daný hodně dlouho, ano. Je to tak. Nedávno jsem četl, pane Kolere, že by měly přijít americké válečné lodě do Černého moře, oni už tam dokonce nějaké jsou. Tam jsou. Ale že by se tam měly vecpat do Kerčského průlivu. Na to reagovala ruská strana, tenkrát Šojgu prohlásil, že si Rusko nenechá vydírat těmi, že by přijalo protiopatření. Myslíte si, že by tam přesně v tom Kerčském průlivu, že by tam mohlo vzniknout eventuální ohnisko nějakého konfliktu?
tam by mohla vzniknout třetí světová válka. Ano, to jsem měl na mysli. Já jsem se to bál říct, abych nepoprašil lidi. Taky, ale oni taky Američané s tím přestali, protože tady si musíme stále a dokola připomínat jednu věc. Prezident Trump nechce válku. Ano, nechce. Ano. Pokud bude vládnout republikánský prezident a především Trump, do budoucna nebude válka. Ať už se řeční cokoliv a vykřikuje cokoliv, Trump má kolem sebe vojenské odborníky, podporuje ho vojensko-průmyslový komplex, což je název, který vymyslel prezident Eisenhower kdysi. Mm-hmm. A tito lidé vědí velmi dobře, že by došlo k válce třetí světové pouze ve formě jaderné války. A do té se jim nechce, protože ani ti generálové nejsou tak vysoce postaveni a vyvolení, aby přežili. Ano, já jsem nedávno četl takový článek, popravdě řečeno, když jsem věděl, že se budeme o tom bavit, kolik jaderných hlavic je v Evropě, amerických jaderných hlavic je v Evropě. A byl jsem zhrozen, protože jich tady je asi 16 tisíc. To je strašné číslo. To je naprostá blbost. Já jsem to někde četl. No, tak to napsal někdo, kdo lhal. Protože 16 tisíc hlavic mají možná kompletně Spojené státy sakum prdům s prominutím i s tím, co mají doma ve strategických silech. Mám dojem, že jich není ani tolik. Já mám takový dojem, že celkový počet jaderných hlavic, které drží Spojené státy, asi 8,5 tisíce. Vidíte, a tam psali přes 20. Počet mají Rusové. Co? A tam psali, že jich mají asi 24 tisíc. Ale to je blbost. Tak aspoň... To je lež prostě. To je stejná lež, jako já jsem viděl nedávno článek na jednom nejmenovaném serveru, ze kterého čerpají mnozí, že v České republice je 2% muslimského obyvatelstva. No. Je tady 200 tisíc muslimů podle vás? No, já bych řekl, že ne. No, vidíte. A takovéhle hovadiny, to, že někdo někde něco napíše, ještě neznamená, že to není blbec a nepíše blbosti. Mm-hmm. Ale Spojené státy prostě nemají 16 tisíc hlavic a určitě nemají v Evropě. Ale že je mají v té největší základně v Itálii a v Německu, to snad je pravda. Dobře, můžou je mít na Ramsteinu, můžou je mít v Avianu, ale to budou desítky kusů. A Rusové mají přibližně stejný počet těch hlavic? Ano, víceméně. Co se týče strategických sil, tam je to v podstatě stejné, plus minus pár kusů. A co se týče těch nestrategických sil, tam je to plus minus přibližně taky stejné. Tady je třeba si taky uvědomit, že oni se musí ty jaderné hlavice asi po 30 necelých letech obměňovat, protože se to musí vlastně celé prohnat výrobním procesem znovu, aby to fungovalo. Jo. A rozhodně Američani nemají v Evropě 16 tisíc hlavic, to je prostě lež. Zaplať pánbu. No. Stejně četl jsem taky, že je na celém světě, teď myslím ve všech jaderných mocnostech, tolik jaderných zbraní, že by to stačilo zničit země kouli třikrát. My totiž vůbec nevíme, kolik těch hlavic je. No právě, ale tohle to jsem taky četl. Amerika a Rusko mají dohody o strategických hlavicích, kterých mají nějakých 17-18 kolem toho, to nějak vybruje plus minus. Říká se, že oni jich někde nemají ani tolik, kolik se uvádí, protože, jak říkám, se to musí transformovat a tak dále. A potom je asi těch 8,5, 9, kdybych měli 12 podle nějakých odhadů, každá strana 1000. No ale my nevíme, kolik má hlavic Čína, my nevíme, kolik má hranic Izrael, my nevíme, kolik má hranic hlavic Indie, nevíme, kolik má hlavic Pákistán. No, jediný, kdo udává ještě ty hlavice, teda řádně, jsou Britové a Francouzi. Ano, ty mají taky nějaké, já nevím kolik teda, abych se přiznal. Tam je toho málo, to jsou v řádově, to je ve stovkách maximálně a ty jsou sledovány. Ale jinak my vlastně vůbec nevíme, kolik kdo má, o Číně se udává tak nízký počet hlavic, že je to zase úplný nesmysl, těch musí mít daleko víc. Ano, já jsem zase taky někde čet a ptám se na váš názor, protože říkám, já sbírám informace tak, že se je dočtu někde, že Čína se ve zbrojení
a utajeně, aby niž bych o tom někdy něco říkala, takže teď se dostává na úroveň obou těch velmocí, tedy Spojených států a Ruska. Že už mají takovou úroveň těch zbraní, všech zbraní, že už jsou téměř nebo na té samé úrovni. Tak myslíte si, že to tak je? Co se týče počtu armády a základní výzbroje, tak Čína je silnější než Rusko dnes. Ale některé technologie nezvládly dodnes, třeba jako jsou špičkové letecké motory. A co se týče Spojených států, tak se uvádí, že Čína by mohla překročit, řekněme, z hlediska vojenského potenciálu Spojené státy v průběhu nějakých 15 let. Zase to je plus minus, to jsou odhady, protože my nikdo nevíme, jaké kdo má programy, o kterých se nevytrubují informace v rámci mass médií, takže je to velmi, velmi relativní. Ale vy jste řekli podstatnou větu. Dokud bude prezidentem Donald Trump, tak není předpoklad, že by vypukla třetí světová válka. Že se bude harašit zbraněma, to je jasné, ale Trump si asi moc dobře uvědomuje, jak by to dopadlo, ne? No, Trump je člověk, který má kolem sebe hlavně vojenské odborníky a to je důležité, kteří jsou schopni mu poskytovat pravdivé informace na rozdíl od lhářů ze CIA, což je stát ve státě. Takže Trump má poměrně realistické názory, akorát různí Sorosové a Albrightové a demokrati typu Clintonů a podobně, ti v tom dělají problém a ti by byli schopni skutečně vyvolat třetí světovou válku. A vezměme si, kdo by přežil. Afrika, Latinská Amerika a Austrálie. Nový Zéland. Slízla by to Evropa, Asie a Spojené státy s Kanadou. Ano, ano. Další taková věc, jsem četl spekulace o tom, že Spojené státy, aspoň poradce prezidenta Trumpa Bolton, vyhrožoval Venezuele, když Guaido pozval Ameriku nebo Spojené státy o vojenskou intervenci, načež varovali před tím, jak Čína, tak Ruská federace, že si tam musí ochránit své investice, které tam už do toho ropného průmyslu dali. Myslíte si, že by se Spojené státy toho kroku odvážili intervenovat vojensky tu Venezuelu? Já vím, je to na druhém konci světa, ale dneska pro co to je vzdálenost, jo? Pro ně to není na druhém konci světa. Ne, pro nás, myslím, pro nás. Zadní dvorek Ameriky, no ano, jistě, no takhle, hlejte se, to je zase věštění z koule, skleněné. Jestli si Američani troufnou, netroufnou, podle mého názoru, na to, aby vypráskali z Venezuely Číňany, na to mají zcela určitě Rusů, tam je pár stovek nějakých poradců. Ano, ano. Nehraje velkou roli. A že by asi vyhráli, to je taky velmi pravděpodobné. Takže tady něco řešit z tohoto hlediska je problém. Šla by Čína kvůli tomu do jaderné války, zní otázka. Čína tam má údajně 9000 vojáků. No dobře, no, to jsem taky četl, které tam dopravovali americkými letadly, které nakoupili ve Spojených státech, že bych dodal. Ale dobře, 9000 vojáků je relativně dost a není to zas tak moc, je to jedna z bídou ani ne divize, když to řeknu na rovinu. No já jsem zase četl, že tam v té Kolumbii je 5000 amerických vojáků připravených eventuálně zasáhnout. No dobře, ale je tu jeden velký rozdíl. Američani můžou mít obrovskou podporu z moře, že jo? Když tam soustředí pár letadlových lodí a zbor námořní pěchoty, tak budou mít rázem navrch. Ano, to je pravda. Tady jde o to, jestli by šli do skutečně, řekněme, oficiální intervence typu Grenada, nebo ne. To je alfa omega problému. Pokud tam budou dělat nějakou partizánskou válku, to může trvat dlouho, je velmi velká otázka, jak to dopadne. To nikdo neví dneska. Ale důležitá jedna věc, že latinskoamerické státy odmítly USA v tomto podpořit. Kromě Kolumbie.
No, kromě Kolumbie, ale to je také takové jo a ne, jde o to, nakolik ta Kolumbie bude ochotná taky nést ty ztráty. Jistě, ale Kolumbie, přes Kolumbii tam právě dopravovali ty vojáky, že jo, z kolumbijské hranice. Takže oni jim tam vyšli vstříc a ostatní státy té jižní Ameriky jsou proti, to máte pravdu. Poslední otázka, která by mě, pane Kolere, zajímala z toho vašeho hlediska odborného, tak četl jsem zase článek o tom, že se zvyšuje americký špionážní tlak na v Jihočínském moři na Čínu, že se tam množí ty přelety čínského území americkými letadly, špionážními letadly. A no, jestli tam zase se něco nesnaží vyprovokovat. A otázka další, no nejdřív tohle, co si o tom myslíte? No, ono asi těch přeletů vyloženě na čínský území moc nebude. Jde o to, čemu říkáme čínské území. Jestli se jedná o kontinentální území, tak tomu moc nevěřím, protože dneska už čínská PVU je dostatečně silná, aby něco takového dokázala zarazit. Jestli se jedná o nějaké lítání nad jejich výsostnými vodami 120 mílovými, pokud mluvíme tedy o vodách z hlediska výhradního ekonomického zájmu, to zase není takový problém, to se děje naprosto běžně. Oni tam stavějí ty umělé ostrovy a nad nimi právě ty letadla lítají. Oni vyhrožují Číňani, že zkrátka je tomu zamezí. Tak to je možné. To je možné, že se něco takového stane a uvidíme, co bude. Co to bude? Další takový problém. Já bych si s dovolením doplnil, zrovna teď jsem někde zachytil zprávu, že z těch nových letounů F-35 je pouze třetina bojeschopných, což už samo o sobě mluví za mnohé. A jak jsou na tom ty nové SU-50? Vy myslíte SU-57? 57, ano. Já no, jsem to viděl na fotce. SU-57 teď jde do sériové výroby, no tak snad konečně dorazili problém motorů, který se tedy táhnul neuvěřitelnou dobu. Takže uvidíme, no oni tím, že spolupracují s Indií, si pomohli finančně, Indie by měla být uživatel, Číňani mají vlastní letadla této kategorie. Jak ta letadla fungují a nefungují, to ví pánbů, protože to nedokáže nikdo ověřit, ale když byla nedávno ta střílenice nad Kašmírem mezi Indy a Pakistánci, tak jim to letadlo Indové chytili na radaru, takže těžko říct, že tam se právě čínské letadlo motalo někde u hranic a Indové ho varovali, aby tam nelezlo, protože se tam bojuje, aby náhodou prostě nechytilo nějakou raketu. Takže to je skutečně otázka a ty SU-57, jak jsem již teda řekl, tam se rozjíždí konečně tedy po letech sériová výroba. A vypadá to letadlo hezky. To je jediné. Letadlo vypadá jak americký F-22 Raptor. Jako Raptor, ano, tam to taky pozorný. Poslední otázka, ale jedna ze závažných otázek. Hodně jsem slyšel o tom, že teď se vyvíjejí zbraně, které nejsou konvenční a které by měly být při eventuálním konfliktu světovém, kdyby byl za další dobu rozhodující, a to jsou ty zbraně, které by měly v podstatě za prvé vyřazovat veškeré elektronické systémy nepřítele a za druhý jsou tam vytvářeny zbraně, které by měly změnit myšlení nepřátelských vojáků. Já jsem to považoval spíš za konspirativní takovou teorii a ptám se odborníka, jestli se něco takového vůbec vyskoumává, zkoumá, nebo jestli takového něco je možné. No, co se týče vyřazení elektronických systémů v případě jaderné války, slabší jaderný výbuch zlikviduje elektroniku na vzdálenost 30 kilometrů. Bez použití jaderných zbraní? S nějakým zařízením? No, zařízením existují samozřejmě
nebo spíš se testují systémy, které směřují energii, které by mohly třeba vyřadit z provozu motor auta, to existuje. Zrovna tak existují různé typy rušiče, které vám vymažou spojení, existují systémy, které vám můžou, řekněme, rozhodit nebo poškodit komunikační systémy, na kterých je dneska každá armáda závislá, to existuje. Ale zase nevíme, v jaké fázi sériovosti to je a není, protože on v posledních letech vždycky někdo vyleze s nějakou novinkou, kterou má v jednom kuse a s tou se radostně předvádí a straší. Takže tady jde vždycky o to, jestli to ta armáda má ve výzbroji za prvé zavedené, to znamená, že už teda musí běžet sériová výroba, jestli k tomu má vycvičené obsluhy. A samozřejmě protistrana nespí, to je stále to též, co tady bylo v souboji, dělá pancíře u námořnictev už v 19. století. Druhá věc, to myšlení, to je podstatně horší, to je realita. Dokonce jsem se dostal k zajímavé informaci, že v naší republice se na základě mnohamilionového eurového grantu vyvíjí s pomocí nanotechnologie cosi, co by mělo odstraňovat nenávist. No, ono jim to moc nejde, protože oni ve své ideologické zpytomělosti každou kritiku považují za nenávist. A ono to nějak nefunguje, ale nicméně u nás se vyvíjí takováhle zhovadilost na základě objednávky Evropské unie. Jinak ve světě pomocí nanotechnologií se dostali tak daleko už, když to řeknu zjednodušeně, že vám do pitné vody namíchají v podstatě nějaké nanotechnologické, jak bych to nazval, kapsle z viry, třeba eboli, řekněme. No a to můžou se rozpustit do celého města. No a když pak přidají do té pitné vody třeba za měsíc další látku, tak to začne fungovat. Kromě toho se vyvíjejí systémy, které by dokonce paralyzovaly a likvidovaly vojáky podle rasy. Říká se, že tedy Číňani vyvíjejí protibělošský systém, zatímco Američani zase protičínský a tak dále. Takže ono na tom něco asi pravdy bude? Protože na tom je hodně pravdy. Navíc se tvrdí, že oni už takhle to testují v těch chemtrails, co na nás tady sypou. To je horší, to je z velké části blbost, ty chemtrails. No, já tady mám teďka v plánu pozvat jednu z největších odborníků u nás, paní profesorku Studeneckou, kterou bych se chtěl právě na to zeptat, jak to je, protože to vidíme. To vidím. Vy něco vidíte? Ano, vidím, když tady letí letadlo. Vy vidíte nanotechnologie? Ne, já vidím letadlo, ze který vypouští bílej ocas. A no, ten a to tam jsou vysí... kondenzační páry. Ne, kondenzační páry se rozplynou. Když to tato, tam visí 2,5-3 hodiny, než se to pomalu a úplně zatáhne celou oblohu. Když tam se dělají rastry. Kdybyste sloužil u letectva, tak byste věděl, že ty kondenzační páry dokážou vydržet pěkně dlouho. Záleží na tom, jaké jsou podmínky. No, já tady... U toho chemtrails je jeden základní fakt, který nikdo zatím nevysvětlil. Při objemu prostoru, který by měli zaměřit, jak by to zvládl? No, já to tady vidím, já mám fotky, že nebe je úplně rozrastrované, jo, tam zpátky. Je to, já bych se na to chtěl zeptat, protože já jsem četl nějaké materiály ve Spojených státech, se o tom psalo i tady v Evropě, zajímalo by mě to. To je asi jako UFO, o kterém se píše desítky let a nikdo žádné neviděl. Tak já na UFO nevěřím, protože přesně to, píše se o tom už od konce 19. století, první zápisy byly a už u konce v 16. století se tam něco takového psalo, ale tady to vidím sám, no nic. Pane Kolere, dáme si teď do 4:09 přestávku a potom budeme pokračovat povídání, ano? No ano. Tak pouštím muziku. A volám pana Martina Kolera. Slyšíme se, pane Kolere? Ano, slyším vás. Takže ještě jednou dobrý večer a hned na začátek musím se přiznat, že jsem vypustil hoax těch hlavic. By mělo v celé Evropě být
1600, podle toho, co jste... Amerických nebo celkově? Všech, celkově, celkově. No, to by možná, možná mohlo být, pokud by se započítaly taktické hlavice. S tím, že tam Spojené státy teďka navyšují počet těch hlavic do Evropy, takže konečný počet je odhadován na 1600, takhle přesně to bylo, tak aby mě někdo nevyčítal, že jsem, já jsem se splet, 1600. No tak to říkám a kromě toho musíme si připomenout, že Američané se stahují ze základen z Turecku do Řecka a do Kosova a do ano, Itálie. Ano, ano, a tak potom tuď asi z toho... Tam byli taky. Tam byli taky, takže takhle to bylo, takže to uvádím tak na pravou míru, já jsem si teďka podíval radši o přestávce, abych nekecal. No, tak. Já bych se ještě k těm chemtrails, protože to je totiž jedna docela zásadní věc, která se tady řeší opakovaně až do aleluja. Za prvé, co rozprašují, nikdo neví. Nikdo ne. To přece není možný. To už by někde vylezlo. Druhá věc, co na to Rusko? Reakce nula. A připomněl bych jednu věc, já jsem se o tom bavil s lidmi od letectva, konec konců jsem končil jako letec. I když ne teda pilot, abych zdůraznil to, pilotovat jsem se učil akorát u Svazarmu, ale bavil jsem se o tom s lidmi od letectva, existuje určitá praxe z chemické války letecké ve Vietnamu, a nejenom ve Vietnamu. A pokud se má úspěšně zamořit nějaký prostor, tak ta letadla musí letat nízko. Ty chemtrailsy údajně letají ve velkých výškách. Ano, ve velkých výškách, ano. Tak, a teď si představte, máme věci jako vítr, stoupavé a klesající proudy, máme déšť, máme mlhu. A teď si vemte, že vám tyto faktory začnou působit. Tím by se ten materiál rozprašovaný naředil neuvěřitelným způsobem. Podle lidí od letectva prostě ty chemtrails jsou něco jiného. A jak říkám, co rozprašují? Nikdo neví a přitom se to děje léta. Podle mého názoru, a nejenom mého, tam nejde o nějaké chemické zasypávání lidí nějakými svinstvy, ale pravděpodobně se jedná o testy nějaké protiradarové mlhy nebo něčeho takového, co by zamezilo sledování pomocí technologických prostředků. Jinak, pane kolere, o tom chemtrails hovořil i prezident Zeman, který nabádal, že bychom se měli jako republika snížit počet o 30%. A další info toho rozprašování, těch chemtrails. Prosím vás, já jenom, co se týče, nechci pana prezidenta urazit, ale co se týče vojenských otázek, tak rozhodně on vojenský odborník není. Já neříkám, že je, já říkám, že jenom, že jsem to slyšel a navíc je to nad Ruskou federací zakázaný. No to je logický, že jsou tam zakázaný přelety amerických letadel, to snad nikoho neudíví. No. Ale já vycházím z jedné věci, že by se k nám dopracovali svými kanály informace z Ruska, z Izraele a z dalších států, kde nejsou úplně pitomí a vědí, co se děje. A nic takového se nikde neobjevilo. Zatím ne, to máte pravdu. Nikdo neví, co se rozprašuje a s velkou pravděpodobností se vůbec nejedná o chemické látky, které by nějakým způsobem ohrožovaly lidi. Kde vidíte výsledky? Tak vemte si, že jsou to samozřejmě teda jenom teorie, ale ohromný nárůst, protože tohleto kropení, tomu říkají ve Spojených státech, tak tam je nárůst o 1600% za autistických dětí za posledních, já nevím, 10-15 let. A není to daný spíš klesající úrovní populace, klesající úrovní zdravotní pomoci. Já nevím. Velkým rozsahem užívání drog, psychickým stresem a tak dále. Nevím, pane kolere, nevím. Autistické, jenom říkám, co jsem se dozvěděl. Pochodem už prezident de Gaulle. Jinak jsem se teďka dostal jsem tip na paní profesorku Struneckou, já se jí pokusím kontaktovat a budu si o tom povídat s opravdu ženskou vědkyní, která se tím zabývá, uvidíme. No,
Kromě toho, já bych ještě doplnil jednu věc, a jaký je pozitivní výsledek toho, že přibývá autistických dětí? Žádný pozitivní výsledek není, jenomže ty děti nebudou mít pravděpodobně vlastní potomky. To nemají ani mnozí jiní, na to nám stačí genderová revoluce. Takže uvidíme. Na to nepotřebujeme nikoho kropit. Ale fakt je ten, že někdy to lítá, někdy to nelítá. Někdy vidíte letadla, že mají ve stejné výšce letě, mají krátký ocas a hned se to rozplyne a jindy to tam za ním a visí třeba 3 hodiny a visí to tam furt a pomalu se to rozšiřuje. A je tam úplně rastr na tom nebi. Takže to lidi to vidějí taky. Ale mě by zajímalo ještě... Lidi si to vidí, ale nevědí co. Právě proto se budu muset obrátit na tu vědkyni. No, když mi prozradí, co ty letadla sypou, budu nadšen. Uvidíme, já bych vám dal potom vědět, pane Kolere. Jestli se teda bude chtít se mnou o tom bavit. Ale asi jo. Poslední otázka, než dáme prostor posluchačům. Já jsem dneska viděl fotku, kterou pořídili Donbaští na linii dotyku, Donbaští, ty domovranci, pluk Azov vyvěsil klasickou nacistickou vlajku na jednom svém palpostu v nějaké té vesnici, jejíž jméno si nepamatuju. Takže se otevřeně Ukrajina přihlásila k dědictví Třetí říše, včetně teda symboliky. To není ale nic nového, to už se tam děje několik let. No ale zatím jsem tam neviděl klasickou nacistickou vlajku, tu s hákovým křížem, tu, kterou měli na těch svých budovách a všude. Tak. No ale to tam bylo, jenomže oni to potlačili nějakou dobu. To byl ten Petro Jaroš a další. No, tak oni je v podstatě potlačili, takže zalezli, ale teď je na Ukrajině taková situace, že tam vlastně neví se, kdo vládne. Protože tam došlo k tomu, že tedy vyhnali čerta Porošenka a nahradili ho ďáblem Kolomojským. Jako Ukrajinci si úžasně pomohli. To je stejné jako naši voliči. Bezmyšlenkovitě volí Babiše a Piráty, výsledek je stejný, protože Porošenko byl lump, nebo tedy je lump zcela určitě, ale nicméně měl určité limity. Zatímco za Kolomojský stojí za tou vraždou v Oděse a údajně stojí i za tím sestřelem toho dopravního letadla. A to, že před sebe nastrkuje nějakého Kašpara Zelenského, to je v podstatě vedlejší záležitost. Jo? Protože vlastně jeho kašpárci byli Zelenský a Tymošenková. Tymošenková musela zase couvnout a nechat koryto Zelenskému, protože je to patrně úspěšnější šašek. Ale v podstatě volby vyhrál oligarcha Kolomojský, který se po ozbrojeném střetu svých banditů z bandity Porošenka schoval někde ve Švýcarsku nebo v Izraeli. Ano, on se schoval ve Švýcarsku, aspoň takové mám taky informace. Máme tady, pane Kolere, první telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, pane Kapale, zde Pepek z Podolí. Zdravím váženého hosta, pana Kolera. Zdravím Dobrý rodinu. Večer. Zdravím rodinu Svobodného rádia. A měl bych dotaz z oboru vojenské historie. Můžu? Ano, povídejte. Tedy dotaz na vás oba. Malinký stručný úvod. Na bratském iRádiu proběhla diskuzní debata, kde byl přítomen jako host nějaký pan Puškáš nebo Puškár nebo Puška. Uniklo mi to trošičku. A ten si přečetl memoáry jakéhosi generála Suvorova, který přeběhl od Sovětského svazu k Američanům a tam vydal paměti. Její hlavní poslání je nenechat nitku dobra na osobách Stalin a maršál Žukov. A tam mě zaujala jedna informace, že prý údajně Žukov v první polovině 50. let, než odešel do penze, zorganizoval obrovské vojenské cvičení s 35 tisíci vojáky, na které schodil atomové bomby a pak pozoroval
co se s těma vojákama děje. Já předem děkuji za odpověď, odplížím se poslouchat odpověď počítači a moc děkuji za hezký pořad a doufám, pane Kolere, že častěji zavítáte na vlny Svobodného rádia. Děkuji a dobrou noc. Dobrou noc. No, děkuji. Takže zpřeběhlý sovětský rozvědčík Viktor Suvorov vlastním jménem Rezun napsal řadu knížek. Já jsem je přečetl skoro všechny, oni zdaleka nejsou tak blbé a nejsou ani tak protisovětské a protiruské, jak by se zdálo, když si je projdete všechny dohromady a vyhodnotíte. On v řadě případů Stalina hodnotí poměrně pozitivně, i když mu za to vlastně nadávám. Je to samozřejmě placený kritik, který žije v zahraničí, abych tak použil tehdejší termín v kapitalistickém zahraničí. No a napsal těch knih hodně. Některé nejsou hloupé, v některých se dají najít poměrně zásadní chyby. Suvorov alias Rezun teda není technik, to jsem zjistil, protože v řadě případů tam plácá vyložené nesmysly z hlediska techniky. Ale z některých politických hledisek on prostě rýpl do věcí, o kterých se nemluvilo. To znamená o negativech bývalého Sovětského svazu. My jsme se bohužel rozdělili v polistopadovém období jako národ na dvě skupiny. Jedni jsou fanatičtí přátelé Sovětského svazu, alias tedy expost Ruska, a zuřiví nepřátelé Spojených států, a druhá skupina je přesně naopak, a ona je ta pravda vždycky někde uprostřed. Já jsem svůj poslední článek, co visí tedy i u vás, pane Kapale, ukončil tím, že idea, že názor lidí na slavnostech svobody v Plzni, s kterými jsem mluvil, byl poměrně jednoznačný s Trumpovou Amerikou proti byrokratickému teroru Bruselu a Berlína a za mír s Ruskem, takhle bych to viděl. A já bych toto podepsal, to je jedna věc. Potom ještě co se týče toho Žukova cvičení, no to je prostě fakt, tam jako Rezun nelhal, to cvičení se událo a událo se to s tím, že sovětská generalita vlastně ani pořádně nevěděla, jak to dopadne. Oni tam postavili všemožné stavby, dali tam různou vojenskou techniku v různých vzdálenostech od epicentra toho jaderného výbuchu. Nejblíž dali zvířata, že jo, to byla katastrofa, jak to tam vypadalo. Do některé té techniky posadili vojáky. Některé vojáky umístili v různých vzdálenostech do okopů a bunkrů a nakonec některé vojáky donutili, aby v podstatě ten prostor přešli. Jim šlo o to, jestli dokáží překonat, abych tak řekl, bariéru jaderných výbuchů, kterou by položili Američani. No, ono to šlo, samozřejmě řada těch vojáků to odnesla životem nebo dlouhodobým těžkým zdravotním poškozením. To byla poměrně výrazná lumpárna a bylo to hazardování s lidskými životy a s lidským zdravím, k tomu není co dodat. On Žukov nebyl žádný dobrák, ono je o něm známo, že mlátil podřízené holí a podobně. Takže jako představa, že Žukov byl nějaký prýma kluk, byl to carský jezdecký podůstojník, v zásadě to byl člověk do určité míry i omezený. Když se podíváme, jemu chyběly vojenské školy a napáchal taky řadu chyb v rámci svého velení, ale uměl dobře vycházet se Stalinem, a to z jednoho a prostého důvodu, protože celá vlastně, řekl bych, taková ta politická v rámci armády se dělila na dvě skupiny podle jízdních armád a Žukov byl zrovna v té jízdní armádě, kde kdysi sloužil Stalin. Mm-hmm. A lidé z této armády byli přednostně povyšováni, zatímco ta druhá skupina, což byly částečně i kozácké útvary, tak ta byla zatlačena do pozadí a schytala to také i při těch politických čistkách ve 30. letech. Takže ono, co se týče hodnocení
Sovětského svazu je to trochu složité. My jsme tady byli vlastně od roku 1948 pod jednostrannou propagandou pro sovětskou, která zakrývala i negativa, protože každý stát má svoje historická negativa, neexistuje ideální stát, to je nesmysl. Každý stát má svoje klady, svoje zápory, každé společenské zřízení má svoje klady a svoje zápory. A bohužel o Sovětském svazu se od roku 1948 do roku 90, řekněme, nebo 88, řekněme, kdy už teda byla v běhu tamní perestrojka, se šířilo jenom to pozitivní a to negativní se zamlčilo, což byl hrozný problém. Já jsem četl hodnocení amerických důstojníků, co se týče pamětí sovětských generálů. A oni a srovnávali je s pamětmi německých generálů. A já teda s tím musím souhlasit, já mám celou specializovanou knihovnu, která se týká historie Ruska a Sovětského svazu, zhruba tedy od plus minus napoleonských válek do současnosti. A faktem je, že oni mají pravdu. Protože když se podíváte na ty předlistopadové vzpomínky sovětských generálů a maršálů, tak to je napsané jak přes kopírák a největší štěstí je vstup do komunistické strany. Masové hrdinství, keci. O problémech v armádě se tam nedozvíte skoro nic. Dnes máme zase knihy, které to popisují objektivně, to je jedna skupina, nebo prostě píšou, že byly i nedostatky. A máme knihy, které jsou teda vyloženě zase nepřátelské té sovětské éře. Já se snažím osobně si to přečíst všechno a snažím se to dávat nějakým způsobem dohromady. Chce to samozřejmě čas, chce to mít na to náladu, některé ty věci jsou i nezáživné. Vycházejme z toho, že prostě Rusko a Sovětský svaz má nějaké dějiny a že by se neměly posuzovat jednostranně ani pozitivně, ani negativně. Je to stát jako každý jiný a měl svoje pozitivní období, negativní období a v každém tom konkrétním období byly pozitivní a negativní faktory. Dneska se stále kritizuje to období vlastně od roku 21 do roku 40 nebo 41. Neustále se omílá jenom hladomor na Ukrajině, což byla samozřejmě lumpárna, k tomu není co dodat. Tam poumírali lidi jenom díky tomu, že se bránili kolektivizaci a Rudá armáda jim sebrala dobytek, nastrkala ho do vagonu a tam ho nechala pochcípat, což to bylo prostě svinstvo všech svinstev. Na druhé straně v tom Sovětském svazu byl ekonomický růst, když bychom řekli dneska HDP 8% ročně a vůbec tam neexistovala krize a životní úroveň prudce vyletěla nahoru v tom meziválečném období, tak teď jsme u problému tedy, že tam byly negativní faktory, což byl ten stalinský teror, ale i pozitivní faktory, růst životní úrovně, obrovský sociální vzestup mnoha lidí a tak dále. To je stejné jako s těmi čistkami předválečnými. Nakonec, když se podíváte na reálná čísla, zjistíte, že ti takzvaně popravení důstojníci, většina z nich popravených nebyla. Že skončili někteří v pracovních táborech, někteří byli jenom vyhozeni do civilu a pár let poté je nabrali zpátky. A nakonec výsledek té čistky byl takový, že byli z armády vypakováni skuteční zráci a různí povaleči a flákači. Jejich neschopnost se objevila právě počínaje červnem roku 1941. Vlastně válku za Sovětský svaz vyhrála úplně jiná generace důstojníků, než která ji začínala. Nebo do značné míry jiná. Ano, ano. Tak vážení přátelé, já budu brát jeden telefonát a jednu SMS-ku, abych byl spravedlivý. Teď je tedy řada na SMS-ku. Dobrý večer do studia i všem posluchačům. Chtěl bych se zeptat, jak vidíte nadcházející volby, tedy ty evropské. Myslíte, že ten nejlepší premiér v galaxii a celého přilehlého okolí zvítězí tak drtivě přes 32%, jak tvrdí průzkumy. Vždyť udělal tolik chyb a tolik kopanců, za které by už dávno kdokoliv jiný dostal vyhazov a pát vlády. Obávám se, že pokud opravdu tak drtivě zvítězí, tak do 2 let můžeme čekat občanskou válku.
A ještě jeden malý dotaz na pana Kollera. Myslíte si, že v řadách lidí, co byli na vojně za komunismu a ještě chvíli po převratu, je více vlastenců než havloidů, a nebo je to tak 50 na 50? Děkuji a s pozdravem Michal z Moravy. No tak jako já se obávám, že nemyslící dav dá nejbohatšímu oligarchovi hlas, protože si o něm myslí, že je to nezištný vlastenec. Já to prostě nechápu. Stejně nechápu lidi, kteří mohou volit Piráty. Tam já mám bujnou fantazii poměrně, ale toto skutečně přesahuje moje schopnosti myšlení a kombinatoriky, jak je toto vůbec možné. Já už si to nedokážu vysvětlit, protože to bije do očí. Velice jednoduše, pane Kollere, Piráty, já jsem na to taky koukal a taky to nechápu, ale pak jsem si přečetl, elektorát voličů Pirátů je především mladší lidi, jsou tam i starší, ale těch je míň, a ti pravděpodobně jsou nadšení z toho, že chtějí legalizovat marihuanu, legalizovat drogy, a to je zřejmě asi ten velký tahák, proč ti mladí volí Piráty. To bude úžasné, ta zdrogovaná společnost, kde ty feťáci neodvedou ani kousek pořádné práce. Přesně tak. Hlavně, že budou chtít zdaňovat byty lidem, kteří si je těžce na půjčku koupili. To je skutečně ten správný tak. Ano. Tak. Máme telefonát. Haló? Máme telefonát, tak prosím. Dobrý večer. Dobrý večer. Já zdravím vašeho hosta ve studiu. Pane Kollere, já jsem se vás chtěl zeptat. Já sleduju na YouTube různý takový ty historický filmy a váleční a podobně. A tam právě jsem se dozvěděl, že když Spojené státy vtrhly do Iráku, tak oni tam měli ty americké tanky Abramsy. A že prý měli strach, že jim nebudou v tom Iráku fungovat z toho důvodu, že ty Abramsy jsou stavěny na klima pro střední a východní Evropu. Asi se poučili oni teda, že ty zimy se jen tak se tam lehce nenastartuje. Tak si chci vás zeptat teda, jestli je to skutečně tak, že ty Abramsy jsou stavěny pro válku pro do střední a východní Evropu. Děkuji za odpověď, zdraví Luboš. Já toho názoru nejsem, protože Amerika představuje globální velmoc a musí počítat s nasazením kdekoliv. To znamená, že v podstatě jediný zásadní problém z hlediska Blízkého středního východu není ani tak teplota, ta je v tom tanku hrozná vždycky. Ale tam je zásadní problém znečišťování pohonné soustavy prachem, v podstatě jemným pískem. Takže Abrams má navíc turbínu, která tedy dostává zabrat ještě víc ty lopatky než pístový motor. Se používat čističe, v podstatě protiprachové filtry, a musí se neustále čistit. Ten tank potřebuje několik hodin údržby na hodinu jízdy. Ale to byl i problém stejný u letectva, tam když byla první válka v Galfu, tak se dostali do situace, že kdyby měla pokračovat ještě týden, tak jim letadla pomalu přestala létat, protože si měla poničené motory díky písku a zkrátili se jim resursy a měli s tím velké problémy. Takže ne, že by ty Abramsy nebyly schopné operovat, oni tam jezdili a jezdí tam dodnes v tamním prostoru. V nejhorším případě tam prostě přidají bednu s klimatizací na věž a ta jim tam fouká chladnější vzduch. To jsou problémy, které jsou řešitelné. S tímhle měli problémy spíš sovětské tanky, které se exportovaly do Egypta a na Sinajské poušti bez jakékoliv klimatizace, za to s arktickým topením měli vládnout, válčit proti Izraelcům. Mám tady další dotaz, nebo spíš připomínku k tomu chemtrails. Kondenzační stopy, píše pan Luboš Aymut. Kondenzační stopy mohou vzniknout jedině tehdy, pokud letadlo vypouští kondenzační jadérka neboli nečistoty. A to opravdu vidíme. A je to, co na nebi předtím nebylo, a po průletu letadla tam je. Všechny letadla vypouštějí nanonečistoty a ty jsou často viditelné díky kondenzaci pár. Mnoho těchto nečistot ve vzduchu způsobuje mimo jiné snížení citlivosti k dešti a riziko přívalových dešťů.
Přestože se snížily příměsi olova do leteckého benzínu, i tak letadla rozšmelcují 300 kg olova na nanočástice při přeletu Atlantiku, píše Ludboš Aymut připomínku. To byla dobrá připomínka, díky. Tak teď je mu tedy telefonát zase. Dobrý večer. Dobrý večer. Zdravím vážený hosty, pana Tlera a vás, vážený pane Kapale. Zdravíme, Pepo. Pepa ze severu. Pepa ze severu, zdravím. A chci se zeptat pana Kolera, to říká na slovenského premiéra Pellegriniho, že si pásou s Trumpem proti Nord Stream 2. No, Nord Stream 2. Pellegrini, no, Pellegrini má na Slovensku mezi odborníky špatnou pověst. To je první věc. To je typický slouha cizích zájmů. Slovensko si samozřejmě může plácnout proti Nord Streamu 2, ale jaký bude výsledek, jestliže Rusové budou mít problémy s dopravou fosilních paliv, ať už tedy ropy nebo plynu přes Ukrajinu, tak bude mít Slovensko problém, že se mu zdraží tyto produkty, protože pokud je bude brát přes Nord Stream, tak budou dražší a pokud bude brát ještě dokonce od někud od jinu, tak budou ještě dražší. Pan Pellegrini má patrně dostatečný plat na to, aby si mohl plácat někde, ale problém je v tom, že jako pokud nám pak někde vyskočí ceny pohonných hmot a ceny plynu pro domácnost o nějakých 30%, tak jsem zvědav na to nadšení. A navíc ještě druhá věc, protože Slovensko je zároveň transitní zemí, tak dostávala za transit nějaký peníze a o ty by taky přišla. Tak a já teda osobně právě děkuji za ten váš názor. Pepo, je vás strašně moc, tak díky moc. Jasně, já osobně jsem proti tomuhle názoru pana Pellegriniho. Ano, my taky. A držím a poslouchám. Naschle. Tak já vemu další SMS-ku, protože to je strašný moc SMS-ek. Dobrý den, pánové. Pan Koller mě zklamal, ať si ho velmi vážím svou nevědomostí, že se mraky roztánějí oxidem stříbritým je známá věc, toto je o level vyšší. Prostě se manipuluje... Jsem ale netvrdil nic takového. Počasno právě. Prostě se manipuluje počasí. Dával bych tomu za vinu například sucha, které nás tíží. Otázka je, kdo zatím přesně stojí a proč nám ničí zdraví. V Rusku ty čáry nejsou a u nás dřív nebývaly také. Ať si pan Koller zaspomíná, stačí sledovat oblohu. Bylo to i ve zprávách na Primě. Dá se dohledat na YouTube, než to někdo jak si zakáže. Mohu zaslat fotografie a další materiály. Není to sranda, jde o zdraví. Díky, Petr z Prahy. Já znova opakuju. No, já bych doplnil jednu věc. Zrovna to vyrábění deště pomocí uvedené chemikálie se dělalo i v Rusku. Ano. Dokonce o tom napsal článek jeden ruský vědec, který se na tom podílel, četl jsem to. A... To je dlouhodobá záležitost, ano. To tam dělali už v 60. letech. Ano, přesně tak. Takže ne, že v Rusku nejsou, oni v Rusku byli a dokonce i jsou, protože někde tím řeší problémy sucha, ale pokročíme. Tak teď vemu telefonát jeden. Dobrý večer. Dobrý večer, Pavel Řezníček, zdravím vás, pánové. Dobrý večer. Dobrý večer. Já chci trošku podpořit pana Kollera ohledně jeho názoru na ty chemtrailsy, poněvadž mně se to taky zdá poněkud neekonomicky něco práškovat. Lepší nám ty jedy dát prostě do jídla a do pití, to je prostě, to navazuje vlastně na ty nanotechnologie a teda si myslím. Agrofert. No a nebo tak, že jo. A ještě jsem chci si podělit o vzpomínku. Určitě si i vy dva pamatujete časopis pro mladý, který vycházel za komunistů a po a dokonce snad existuje do dneška v internetové podobě. A to je časopis ABC. Omyl, existuje to. I v tištěné podobě. Dokonce, super. A tak já si pamatuju, jsem něco takovýhleho čet, takovýhle vědecký, no to bylo pro děti, ale byly tam i ty věci o vědě. A tam psali, jak čínští vědci se pokoušejí vyvinout technologii práškováním vlastně, kdy ovládnou déšť, jakoby dá se říct. A nebyli jediní, byli to v tom Izraelci, Američani,
Takže jako kdo nás práškuje a proč, tak to by mohla být ta odpověď, že to je prostě jenom kvůli ovládnutí vody, což je dneska strategická surovina, že jo. Takže tohle to bych jako chtěl podpořit, že to žádný jako asi chemie nebudou, jak nám tady nějaký odborníci tvrdějí. Prostě je to neekonomický a o peníze dáš v první řadě, že jo, co si budem povídat. Takže to je tak nějak všechno. Tak jo, děkuju moc a ať se daří, pánové. Já jenom dodám, když byla olympiáda v Číně, v Pekingu, tak měla probíhat v době nejprudšího monzunu a čínští vědci se snažili právě tímhletím způsobem ty mraky odhánět, nebo řekněme rozhánět, a podařilo se jim opravdu 14 dní udržet ten monzun, že nepršel, a potom ale přišel o 2 dny dřív a spadlo to v takové množství, že v podstatě šlo těm závodnicím, cyklistkám na tom závodě o život. Takže to je tak. Tady mám otázku od Sony. Dobrý večer, zdravím oba pány posluchači a mám jednu otázku na pana Kollera. Vracím se k demonstracím proti paní Benešové. Vzhledem k jejich masivnosti a vyhrožování dalšími, naskýtá se mi otázka, kdo se tolik bojí této politické matadorky, že vykládá tolik prostředků. Milion chvílek je evidentně placen ze zahraničí, ale i domácími donátory. Je to bývalá garnitura ODS, ČSSD, TOP 09 a další, známá z minulých demonstrací této neziskovky. Kalousek, Němcová, Topolánek, Sobotka. Bojí se, že paní Benešová, co by ministryně spravedlnosti, otevře staré kauzy zametené pod koberec? Díky, Soňa Zikmundová. No, paní posluchačka si odpověděla sama. Ono dneska vlastně celá politika smrdí na všechny strany vydíráním. No tak ti, jestliže paní Benešová má nějaké materiály a může je použít, no tak samozřejmě narůstá strach a děs. Protože nemusíme si namlouvat, za těch 30 let se toho nakradlo mnoho a nakorumpovalo a tak dále. Ono patrně všichni vědí skoro všechno na všechny a oni se bojí, že by mohlo dojít k průlomu a že jaksi pan Babiš, byť není vlastenec ani nezištný, bude pro svoje udržení svého koryta vracet rány, kde to půjde, a může použít právě paní Benešovou. Takže já bych řekl, že to je klasické politické svinstvo v této zemi, kde většina těch politických stran se v podstatě přežila. Jsou to strany držitelů koryt, kterým už vůbec nejde o voliče, je to banda lhářů, ať ti nebo oni. A v podstatě jenom dneska žijí z toho, že lžou a kradou. Oni se totiž strašně bojí paní Benešové, že se bude pokoušet zamést pod koberec kauzu Čapí hnízdo. A kauza Čapí hnízdo je s prominutím naprostá ptákovina. Ptákovina, přesně tak. Tak tady mám z druhou SMS-ku, já se omlouvám panu Jiřímu Neubergovi, protože je hrozně dlouhá. Akorát ten závěr, že si myslí, že Žukov je jeden z největších generálů vůbec, kteří se řadí vedle Cezara, Belisára, Davuta, Lího, viz bitva u řeky Chalchinu u Moskvy. Řeky Chalchinu, čárka u Moskvy. Tak já jsem měl cyklus, podrobný cyklus druhá světová válka, a u ty řeky Chalchinu jsem to potřeba podrobně popisoval a tam bych řekl, že to bylo strategicky od Žukova velmi dobré proti těm Japoncům tam. No, proti Japoncům se to dobře válčilo, protože měli zastaralou techniku. To jako z tohoto hlediska, ale i tak se zjistilo, že nakonec při hodnocení ztrát, že sovětská nebo tedy Rudá armáda tehdy měla větší ztráty než Japonci. To je první věc. Druhá věc, Žukov tam jenom navázal na svého předchůdce, já se omlouvám, ale nemůžu si vybavit jeho jméno, on padl v roce 44, který vlastně připravil veškerý terén. Petrov? Haló? Nebyl to Petrov? Ne. On byl jako plukovník, byl povýšen na generál poměrně později a vyřešil hlavní problém tamního bojiště, protože celý ten prostor sibirský proti Japonsku se skládal z řady posádek, které byly
od sebe odděleny. A ty posádky nebyly schopné, mluvím o posádkách velikosti divizí, a ty posádky nebyly schopné operovat v terénu a vzájemně spolupracovat, protože tam zcela chyběly komunikace. Jo, generál Apanasenko, už jsem se spomínal. Tak, on je v podstatě neznámý, ale generál Apanasenko, když přišel, tak zjistil, že je takováto situace a že vlastně tento terén není bránitelný, protože tam nelze provádět systémové vojenské operace. A on tudíž vzal veškeré vojáky a donutil i civilní obyvatelstvo, že v průběhu 3 let postavilo komunikace, po kterých se mohla vůbec přesouvat rudá armáda tak, aby mohla fungovat. A to tež bylo i s vybudováním letiš. Bez generála Apanasenka by si slavný Žukov ani neškrtl. Pane Kolere, kdo je podle vás z těch sovětských generálů, protože vyhráli válku, ale oni měli větší, daleko větší počet obětí, to jim taky, ale kdo je teda podle vás byl nejlepší vojevůdce? Já jsem se byl přesvědčený, že to byl Žukov. No, o Žukovovi se to píše, byl to nejúspěšnější vojevůdce, protože byl za dobře se Stalinem. Přece on dostal možnost dobít Berlín, zatímco Koněv byl odsunut. Ano, ano. To je známé, že Koněv pak dostal na závěr teda jako takovou náplast, možnost osvobodit Prahu, nebo tedy no to osvobození, že jo, to bylo Praha nebo Plzeň. V Plzni padli 2 Američané, jeden z nich se utopil, protože se opil, a v Praze padlo 20 příslušníků rudé armády, takže ono to s těmi strašnými boji nebylo nějak divoké, a z Plzně vlastně Němci odešli a z Prahy víceméně teda po té divoké několikadenní bitvě s povstalci víceméně ty Němci už v době, kdy přišla rudá armáda, byli taky pryč. Jediný větší střet byl vlastně na Klárově, kde rozstřelili ten tank číslo 24 z německého samohybného děla Hetzer. To byl jediný větší střet. Takže jinak, kdo je tedy největší sovětský vojevůdce? No, to je těžké. Ono, já jsem těch hodnocení četl několik. Někteří třeba mluví o generálu Černiachovském, jo, který také není tak moc známý. Ale co se týče Žukova, tam je důležitá jedna věc. Proč je tak slavný? On několikrát přepsal svoje paměti, pokaždé vyšly jinak. A kromě toho Žukov kryl záda Chruščovovi při jeho převratu. To je docela zásadní záležitost a díky tomu tedy jeho sláva poměrně narostla. Ale jak bylo správně řečeno, ono vybírat nejlepšího sovětského velitele je trošku problém, protože sovětská armáda byla obrovská. Takže těch schopných velitelů bylo víc a nikdo dodnes neprovedl objektivní srovnání. Nicméně Žukov udělal několik poměrně zásadních chyb, to bychom se museli na to udělat speciální pořad. Můžeme. Na téma maršál Žukov a jeho chyby a jak to dělali ti jiní generálové. Ale ani Žukov nebyl bezchybný a konkrétně v roce 1941 se dostal několikrát do situací, že zafungoval naprosto špatně. Což se zapomíná, protože on byl na tom vítězném konci, zatímco jiní tam nebyli. Jak jsem říkal, základ vítězství na Dálném východě položil generál Apanasenko. Tak ale o tom si uděláme pořad speciální, protože to je velice zajímavý téma. Mám tady další SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Pane Kolere, ať už věříte na chemtrails nebo ne, je možné, že Putin zakázal něco, co neexistuje a co rozbory vody po světě. Na vlastní oči jsme viděli, jak pilot při přistání zapomněl toto vypnout a sypal to na přistávací dráhu. S pozdravem Anna a Josef z Dolního Rakouska. Co sypal? Nějaký prášek. Co bylo v tom rozboru vody? Tady nevím. No, vidíte, já jenom ale přesně ono. Tady se neustále čímsi argumentuje a nikdo není schopen říct, co z toho teda sypou. Tak, já jsem četl takový článek z Německa,
kde tam bylo popsáno, co tam bylo. Bylo tam strašně moc bária, bylo tam naměřeno na zemi v té spadové vodě, bylo tam několikanásobně překročeny normy plutonia a dalších, byl tam zinek, byl tam hliník a další, já si to slavy takhle přesně nepamatuju, ale byly tam především těžké kovy, které by se tam do té odpadové vody, která byla nachytána, nemohly jinak dostat. Ale znova, jak říkám, já bych chtěl sem dostat do studia paní profesorku Struneckou, která o tom dělala přednášky a má to vědecky podložené, tak uvidíme. Máte představu, když jste teďko popsal to, co se našlo údajně, kolik by to stálo? Nemám. Máte představu, pane Kollere, kolik disponují ti globalisti, mám na mysli Rothschildy, Rockefellery, kolika disponují penězi? Dobře, ale vemte si, že plutonium kolik stojí? Že by s tím denně práškovali velké prostory. Já nevím, kde jestli by denně. Ale kde by ho vzali? Je to tam. Jinak konkrétně četl jsem další článek o tom, že když dělali Američani stratosférické kosmické výbuchy, takže tam krouží to asi 60 tun plutonia rozptýleného. Nebo 6 tun. To je v pořádku, no jestliže dělali kosmické výbuchy, teda údajně zase, kdy dělali jaderné výbuchy? V 60. letech. To není nikde, kdy? Asi v 60. letech to dělali. V době, kdy... Jsou někde doložené, protože to není nikde doloženo. Já jsem četl, že to bylo v době, kdy udělali Francouzi pokus na atolu Bikini. Dobře, ale to je o něčem jiném. Já vím, že to bylo v té době, říkám, že ti Američani dělali strategický, teda ty ve stratosféře dělali ty... Jo, ve stratosféře, ano, ale ne v kosmu. Ne, já jsem myslel ve stratosféře tedy, no. Stratosféra je začátek, řekl bych. No, takže ono, jak říkám, jestliže někdo tvrdí, že to žije v tom plutoniu, tak si zkuste představit, kolik by stál náklad. A hlavně ten materiál není. Já vím, ale zase není, třeba... Plutonium není něco, co se je někde nahrabe jako písek v pískovně. Plutonium, barium, kdy to jsou cenné kovy. Ano, jsou to cenné kovy. A nenajdou se všude. A teď si představte, že vám je někdo místo do průmyslu bude sypat na kokos. Víte, oni jsou to strašně malé jednotky, které se rozptýlí. Ale já tady nechci dělat debatu o tom, protože já nejsem odborník. Já jsem o tom si jenom něco přečet a připadá mi to, že to má logiku. Já teda na chemtrails věřím, že to nás sypou a je to proto, aby se ovlivňovaly myšlení lidí a všechno, aby byla malá porodnost a takovéhle věci, ale znova říkám, nechám to na odbornici, ať nám to tady buď potvrdí vědecky nebo vyvrátí. Takže já bych se raději vrátil k tomu, k těm SMS-kám. Tady zajímavý dotaz. Dobrý večer, pánové. Prosím vás, pane Kollere, jakou významnou bojovou techniku vyrábělo bývalé Československo nebo ČSSR? Vím, že to bylo IL-28, BVP-1, T-72, MiG-21, Kopáč a Tamara. Bohumír Gruber z Brna. No. Takže co jsme vyráběli a co jsme vyvíjeli, jsou dvě různé věci. My jsme vyráběli poměrně široké spektrum sovětských licencí, což byly tanky T-34, T-55, různé jejich odvozeniny, řada letounů MiG-15, menší počet MiG-19, potom MiG-21, IL-28 se u nás nedělali, dělali se u nás dopravní letouny třeba L14. Jinak tady je správně byl jmenován pasivní systém Kopáč, potom byla Ramona, potom byla Tamara. To byly československé patenty. Yeah. To je třeba zajímavé. Důležité jsou proudové cvičné letouny L29 Delfín, L39 Albatros. Samonabíjecí pistole CZ75, která znamenala novou éru, řekněme, do určité míry v oboru ručních zbraní a pistolí teda konkrétně.
Potom jsme se podíleli, třeba s Poláky jsme dělali obrněný transporter OT-64, my jsme dělali ten strojový sporek, Poláci dělali tu korbu pancéřovou. Potom se dělali různé cvičné letouny, pístové nebo vrtulové, těch se vyrobilo obrovské množství, nebo lehké dopravní, třeba L410 Turbolet, ten se vyrábí dodnes. Morava se vyráběla. Morava L200, Morava, ano. Samozřejmě Aero 45, celá řada cvičných letounů Z26 Trenér až po 526 a 626 Akrobat a podobně, Z50 akrobatický letoun. Důležité jsou nákladní automobily, mezinárodní úspěchy Tatra 111, Tatra 138, 148, zase slavná Tatra 813 Kolos, Tatra 815. To jsou poměrně značné úspěchy. Na druhé straně jsme třeba nevyvíjeli nějak výrazně rakety, protože jsme to měli zakázané v rámci Varšavské smlouvy, nevyvíjeli jsme radary, proto se přešlo na ty pasivní systémy, o kterých jsem mluvil. Nedělali jsme v sériově malé terénní automobily, to si zabral Sovětský svaz, že jo, GAZ-69, UAZ-452. Takže měli jsme určité oblasti, což je, řekněme, ta pasivní lokace, letectvo, řekněme tedy hlavně tedy oblast cvičných proudových a cvičných vrtulových letounů. Měli jsme úspěch i v ručních zbraních, ať už to tedy byl samopal vzor 23, 25, 24, 26, to znamená pumpička, u příkladu. To znám. Ano, potom, já nevím, třeba teleskopická pancéřovka RPG 75, Dělalo se řada dobrých věcí. Já doufám, že jsem příliš nezapomněl na všechno takhle v rychlosti, protože to tak nějak rychle pátrám. A na druhé straně jsme byli hodně závislí tedy na sovětských licencích, ať to byly tanky T-čkové, ať to byly bojová vozidla pěchoty, ale například samohybné dělo vzor 77 Dana, to bylo něco unikátního ve své době, stále dobrá zbraň, potřebuje akorát delší hlaveň a nějaké úpravy, to udělali dneska na Slovensku, protože tam se to vlastně především vyvíjelo a vyrábělo. Raketomet vzor 70, který byl taky převratný, ani ne tím raketometem, to byl ruský BM-21, ale tím nabíjecím zařízením a tím tatrováckým podvozkem. Protiletadlový kanon vzor 53 a později teda modernizovaný 53-59, ten se vyvíjel už za druhé světové války. Najde se toho dost, já jsem k tomu napsal takový menší speciál, teď se bude dělat větší publikace ve dvou jazycích, tak když tak možná se to už by se mohlo dostat na trh, tak. Co se týče našeho obraného průmyslu. A mám tady to poslední otázku dnešního pořadu, protože to je součástí té SMSky. Jak si stojí svojí úrovní moderní útočná puška Bren vzhledem k zahraničním typům ve výzbroji jiných zemí? Ptá se Bohumír Gruber z Brna. No, takhle Bren 2 je konkurenceschopný prakticky ze vším, co je v současné době ve výzbroji. Jednou větou. Ten původní Bren, ten měl určité nedostatky dílčí, řekněme problém s čištěním spoušťového mechanismu a slabé ty opěrné nožky a tak dále. Ale Bren 2 je skutečně konkurenceschopný se vším, co se po světě vyrábí. Takže to bylo dnešní povídání s panem Kollerem a my si spolu uděláme, pane Kollero, jeden speciální pořad o tom Žukovovi a vůbec o těch ruských generálech, protože já jsem až do dneška, když jste mi říkal ty informace, ty jsem nikde totiž nedohledal. Já když jsem dělal ten cyklus druhou světovou válku, byl to rozsáhlý a docela podrobný, dalo mi to hroznou práci, tak jsem se tam dočetl, nebo zjistil jsem pochybení nějaké, ale furt byl považován za
A je to ze současných materiálů, takže to se nemůže říct, že by to bylo ovlivněné tím minulým režimem. Tam se Žukov pořád uváděl jako největší vojevůdce druhé světové války. Spolu s Manštajnem. Jak mu říkali v Rudé armádě? Ne. Řezník Žukov. Tak, to jsem ale slyšel, tak to jsem, ano, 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 to jsem tam si dočetl a bylo to potom, když tam nechal pustit do útoku nějakou jednotku velkou, i když věděl, že bude zmasakrovaná. Tak to on tam to dělal opakovaně, to dělal běžně. Ano. Žukov nehleděl na ztráty. Nehleděl na ztráty, ano, to vím. Pane Kolere, díky, že jsi si na nás udělal čas a já se zase tak za 3 neděle ozvu, abychom si... To už bude po volbách, ne? To už bude po volbách, nebo to uděláme ještě před volbama, že bychom si udělali, takovou prognózu, jak to dopadne, co vy na to? Tak ono ještě halda věcí, které jsme neprobrali dnes. To je pravda, ono to neto. Já se vám ozvu a domluvíme se ještě před volbama tedy, jo? Dobře, zkusíme tak to. Jo. Takže děkuji všem, že měli trpělivost mě poslouchat. Co se týče chemtrails, no bohužel mám takový názor, ale pokud bude doloženo, že se mýlím, já to přiznám. Už jsem vyrostl z toho, abych si myslel, že jsem nejchytřejší. Takže všem přeju dobrou noc a pro Boha volte v zájmu svého národa a své země. Přesně tak, ale to ještě popřejeme, určitě se ozveme tady ve společném pořadu před volbama. Takže já se omlouvám všem, na které se nedostalo, ale bylo vás tolik, že bychom museli ten pořad dělat ještě minimálně o hodinu delší. Takže budeme ho mít teďka dřív, já se s panem Kolerem domluvím a pak to můžete zopakovat. Pane Kolere, díky, že jste si na nás udělal čas a budu se těšit zase na příště. Bylo mi ctí a nashledanou. Nashledanou, dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání, dnešní pořad s panem Martinem Kolerem. A protože jsme si povídali tady o té válce, povídali jsme si o tom, co nás tady ohrožuje, tak já pustím, teď tady hledám písničku, která snad nebude